zvu lidi vlastně na setkání se mnou někde na návsi, na veřejném prostoru a chci, aby se mi svěřili se svými problémy a samozřejmě není to o tom, že bych suplovala nějakou advokátní kancelář, ale prostě třeba nasměrovat, kam se obrátit a vůbec, že ten problém je třeba řešitelný, protože se setkávám s tím, že lidi prostě jsou strašně rezignovaní a některé věci ani nechtějí řešit, protože se prostě bojí složitosti zákonů a podobně.